Čau, vítám vás u 8. dílu Let's Play Spoldy 7. Tak jo, minule se nám podařilo sehnat mopika a tím pádem se můžeme teď převlít tady za Barborku. Je to tak, že jo, ulomit násadu. Násadu nepotřebuju. Aha. Vlasy bagety. Jako začátek tak. Dobrý, ale k dokonalému převleku to ještě nestačí. Mohla jsem to vejce setřít, ale necháme ho chvilku pracovat, co? Paní vrchní mi zatím taky moc nepomohla. Počkat, ty potřebuješ jakoby si to vzít na sebe? Jo, počkej, z prostěradla bychom si mohli udělat jakože ten pláštěj, že jo, je to tak. No, mně to bylo jasný. Takhle? Jo, tohle je perfektní. Máme převlek za vrchní bagetu. Tohle musí zafungovat. Takže, že by jakože takhle? Dobrý, zkusíme. Teď od něj nic nepotřebuju, ale pokud jednou budu, určitě převlek využiju. Jak to, že ne? Ty potřebuješ sem, že jo? To nemá cenu. Bez nějaký kam... Tak jakože... Já to musím... Jo, takhle. Tak teď jsem zvědavá teda. Jak už. Dobrý. Hele, nepoznání. Čestmíre. Prosím tě, nemáš v lékárničce takovej... něco na opruzení? Seděla jsem celé ráno na sesterně. Když kombinace Eda Sheerana a Supermana. Rozhodně prášek. Ale jistě, tak si ho tady vezmi, ty moje zlatíčko zarudlý. No dovol, Čestmíre. Teda jako rusovlasí jsem chtěl jako říct. To mi no fakt proto... uchyláku, to není možný. Super, prášek. Moc díky. Rádo se stalo. Ok, takže před ním super, si to sundej. Tak to šlo dobře. No a tím pádem, no počkej, podíváme se, máme pudr, takže ten bychom mohli dát takhle. Tak to pěkně posypeme. A je to. Yes, teď tohle na to. Tak uvidíme. Tomu říkám otisk prstu jak z učebnice. Takže máme otisk prstu pachatele. Komu asi tak patří? No a jakože bychom teď takhle a takhle? Ne? Počkej. Někde to musíme prozkoumat. Nevím. Alkohol tester. Aha. No, kdyby tam nenapsali tohle alkoholu, tak mi to nenapadne. Já nic necítím, ale tahle mašinka by něco naměřit mohla. Tím by bylo jisté, že to je Lucius de Fasor. No, tak sváně, Luciusy. Tak nic. Lucius Malfoy. Tak a tady ten? Já nic necítím, ale tahle mašinka... Mohla, pojď, šup, měř. Dvakrát měř. Jednou, fikaj. Tak nic. Ani jeden je o tím párem teda. Přepnout? Co kdybych přehodila chod větráků v klimatizaci? Teď fouká sem ke mně a ne dovnitř. To je chytrý. No. Kdybych cítila alkohol, tak je uvnitř vinař. Ale nic není cítit. Počkej, máš se to... Tak teď. Teď by to teda teoreticky mohlo jít? Já nic necítím. Pojď. Měř ho tam. Málem to strhlo měřák. Uvnitř leží Fasor. Musím se k němu nějak dostat, abych zjistila, co se stalo. No... A takhle tě nepustí, znovu že? To zkoušet nebudu. A co tady teda můžeme, nebo jako to jako říct? Je dost ostrá. Ok, to ne. Dostat se k Fasorovi. Jak bychom se tam mohli dostat? Tady jako ji nějak odlákat, no, slečnu. Že bychom tady třeba ji nějak odlákali, nebo něco. Ahoj, neměla bys chvilku? To furt nemůže, ne? Co, můžeš? Promiňte, ale zrovna mám. Dobře. Tak k čemu tam je tahle ta postava, že si mu nechce mluvit? Mohu ještě? Ale jistě. A? Už no vím, na jakém pokoji pomoc. Je vinař Fasor. Mohl byste mě k němu dostat? Opravdu? Oficiálně vám bohužel nepomůžu. Pokud není v systému, tak je to nějaký VIP a ty má na starosti doktor Rozmázl. Ten? Ten má problém najít i svoji Takže ruku. Takže půjdu za Rozmázlem v převleku doktor znovu. Doktor je kapacita.
To, že při nehodě částečně ztratil zrak, nesnižuje jeho lékařskou erudici. Počkej, takže pomoc už teda asi ne, že? Doktore, opravdu bych se potřebovala dostat k Fasorovi. Jak jsem říkal. Dobrý, tak zkusíme teda tady rozmazlika. Ne, ne, jednou už... Takže by jakože takhle? Teď od něj nic nepotřebuju, ale pokud jednou budu, určitě převlek využiju. Aha. Ne, ne. Sakra, tak teď nevím. No, vůbec nevím, co dál, tak asi jdeme ven a jdeme tady zkoumat jako další věci, ale trošku nevím, protože bych podle mě měl tohle vyřešit jako první. Ale tak třeba mi tady něco ještě pomůže, něco jiného, uvidíme. Můžeme tady něco použít na něco? Ne, nemůžem. Summit prozvan. Tady, že by jako něco... Tady jsme to všechno prozkoumali, podle mě. Veverku asi taky. Veveruška! I tady vzadu, co? To bude asi nějak... krás... Jo. Kudy se tam jen... A? Ups. Okamžitě to opravte, nebo za sebe a za vás neručím! Pardon, já jen prošla kolem. Vždyť to viselo jen na jednom šroubku. Hotovo. Ještě jednou a píchnu vám něco na uklidnění. Seďte a nikde se necourejte. Aha. Takže to by mi mohlo nějak v něčem pomoct. Počkej, polštář. Dám polštář pod klimatizaci. No jo, vida. Tak, ještě jednou. Teď by to nemuselo udělat takovej randál. Tak šup ho, pojď. A co pak dělá sestra Bagheta? Nic, protože nic neslyšela. Tady je díra do pokoje, ale bohužel se do ní vejde tak maximálně mrštná kočka. Já se tudy rozhodně neprotáhnu, ale moc nechybí. Takže bys tam něco... Díra ve skle. Počkej, co bys tam mohla strčit? Nic nemůžeš, jo? Nic tam nejde strčit? Jako tady z toho nic využít nejde. Takže... Nemocniční po... A co to je ta klimatizace? Ne. No stoprocentně to bude něco jako, že... Tam sáhnu něčím, vypnu ty přístroje. Pravděpodobně. Ono se mu tady přestane něco fungovat a ona tam bude muset odběhnout a něco, nevím. Nevím. Prosím vás. Víte, o něco bych měla zájem. Co byste chtěla? Starý levely, Score nebo Excalibur? Spíš telefon. To nemám. Zkuste Elektro. Víte, já myslela váš telefon. Jako na vás, rozumíte? Nerozumím. Telefon mám na Candy Crush, jinak nevolám. Naschledanou. Candy Crush, to zní tak romanticky. Počkej. Ahoj, fešáku. Chtěla bych si něco koupit. Dobře, ale trochu si vás prověřím. Magic nebo Doom Trooper? Ježiš, co to? Doom Trooper? Vážně? To bych nečekal. Tak pro vás bych tu měl specialitu. Ano? Detektor pohybu z natáčení Aliena. Originální kus. Velká vzácnost. Super, tak já si ho vezmu. Aha. Jak jsem... Děkuji a nashledanou. Počkejte, chtěla jsem s vámi mluvit. Já s vámi ne, nashledanou. To je muž. Tajemný a nedobytný. Že by jako? Teď raději ne. Něco mě k němu magicky přitahuje. Nerada bych vyvedla nějakou hloupost. A cože to je teda detektor pohybu? Že by ten detektor pohybu dal nějak sem. Tady někam. Ne? Vůbec? Tak jakože tady ho někde nastavit? Ne? Tak to nevím. Tak co jsme ještě neprozkoumali? Počkej. A? Zkusím porovnat ty otisky tady s těma na té zdi. Jsou tam celkem výrazný, takže bych to měla poznat. Chytrý? Tak tenhle otisk to není.
Sice seš hustá, že to poznáš podle voka, ale nebudeme spochybňovat. Honza Rambousek, akční star první velikosti. Počkej, porovnávej. Tenhle to taky není. Není, to pojem takhle pojedom, jo. Tenhle to... Taky to není, hele. Napětí stoupá. Tenhle to tak... Taky to není. Tak ještě čtyři, hele. Tenhle to taky není. Schválně. Aha, tak tenhle to byl. Otisky sedí dokonale. Mistr Quentin Tarantulino přitáhl trubkou po hlavě vinaře Fasora. Ale proč by to dělal? Budu se ho na to muset opatrně zeptat. Takže ho máme. Ještě jsem chtěla... Prosím. Takhle se zeptáš, jo? Chci se ještě jednou zeptat na vinaře Luciuse de Fasor. Opravdu ho neznáte? Už jsem vám jednou říkal, že ne. To je zvláštní. Já jsem slyšela, že jste s ním měl menší konflikt. Já a konflikt? No to je absurdní. To by mě zajímalo, kdo roznáší takové drby. Aha, no tak nic. Sakra, tak to bude oříšek. No počkej. Tak to jako... Teď zrovna... Nic, jo. Kdybychom to mohli... Tak tý babce teď to můžeme říct. Teď zrovna neví. Ne? Někomu to... Musíme nahlásit, ne? Poldovi. Je tady furt Polda? Není, tady ten tady je. Ahoj, Pepo. Tak Fasora jsem našla. Super, a kde byl? Někdo Díře. Ho napadl a leží v nemocnici. Jo, počkej, mám asi, že to není jen tak. A bude v pořádku? Jasně, pár dní si poleží, ale bude v pohodě. Akorát stánek s vínem bude mít asi chvíli zavřeno. Dobře, Moniko, moc děkuju za snahu. Rádo se stalo. No a tady nic se nemůžu, že jo? Tady to křídlo nic. No. Tak teď nevím, co dál. Nechám ho. A teď by to chtělo... Mi zbývá vlastně dostat se k Fasorovi. To je poslední, co mi zbývá. Tou dírou nějak. Díra ve... Přístroj monitorující stav pacienta. Pacient je... Jako je na tebe moc malá, to by znamenalo, že by to chtělo nějak jako zvětšit. Logicky. A čím bychom to mohli jako zvětšit? Mohu ještě... Ale jistě. Pomoc? Doktore, opravdu bych se potřebovala dostat k Fasorovi. Jak se... No, oficiálně by to být nemuselo. Aha, vymyslela jste něco? Ano, v pokoji Fasora je taková menší díra. A. Já se tam neprotáhnu, ale možná byste s vaší dcerou něco vymysleli. Kdybyste odlákal bagy, tak by vaše dcera mohla vlézt dovnitř a zjistit od Fasora, proč ho unesli. Pomůžete mi? Prosím. Barčo, co myslíš? Barčo, pomoz nám. Mimochodem dobrý kroksky, doktor. Pohodě, jdeme? Jasně. Jako nic. Barčo, dobrá. Nemá takový, jak se říká, the meat on the ass. Paní vrchní, máte chvilku? Ano, doktore. Podívejte, tam tenhle pacient. Ukažte. Monča má větší. Mít to ten moje Mission Impossible. Je to ono? Máš ho? Co? Tak pan Fasor je v pořádku. Prý ho za pár dní pustí, ale nikdo k němu nesmí. Vrchní ho hlídá. A řekl něco o tom, proč ho unesli? Stalo se to prý poté, co chtěl nějaký chlápek, který se představil jako člen investiční skupiny TJT, koupit všechen jeho alkohol, ale on to odmítl. Chtěl prodat každému jen jednu flašku, aby se dostalo na všechny. Pak ho někdo praštil po hlavě a víc si nepamatuje. Takže aha. Nechtěli vinaře, ale chtěli jeho alkohol? Vypadá to tak. Tak děkuju za pomoc. Není za co. Takže v tom má zase prsty TJT. Fasora klepnul Tarantulino, takže to je další článek spolku TJT do skládanky. Krejzar, Vedro, Tarantulino. Musím na Tarantulína udeřit. Tak mu to pojď říct. Pojď mu to pěkně říct. Pojď mu to říct. Ještě jsem chtěla... No buď prosím. Sebevědomí trošku. Udeřit. Kdyby to bylo bez toho na... Kdyby to přišlo lepší... Ale i to na... Víte, pane Tarantulino, donesla se ke mně informace, velmi cenná informace.
že scháníte větší množství alkoholu. Vy napadá na něčky klejo. Kdo vám to řekl? Drát něco vykecal? Drát? Drát? Ne. Říkala jsem, že ledas co vím. Máte špatné informace, slečno Švarc. Kde je drát? Poslouchejte, mohla bych ještě vám nebyl pomoct. Ne, drát, žádný. Teď mě dobře poslouchejte vy. Vemte si svoje informace a raději běžte jinam. Tady bruslíte na hodně tenkém ledě. Rozumíte? Vaše roztomilá tvářička by mohla velmi rychle dojít k úhoně. Je to jasné? Nepotřebuju od vás nic. Vyhrožování, jo. Tak se ztraťte. Dobře, vaše chyba. Drát, nebudeš drát. Vyhrožovat. Drát. Ten chlápek je komplic Tarantulína. Toho musím nějak využít. Drát. Dvát. Jo, tenhle. To je doktor Drát, komplic Tarantulína. A teď už je mi i jasný, co dělá. On se snaží propašovat za bránu přes robota alkohol. Lokne si, v puse to přenese a před brankou to plivne do sudu. Pro boha, to jsou gangstři. To jestli zda, tihle plánují zničit svět, tak se máme na co těšit. Vždyť tohle bude dělat 2 dny. Kdybych jim pomohla vymyslet nějaký rychlejší způsob, jak propašovat víno z areálu, tak bych se určitě dozvěděla víc od Tarantulína. Nesmím tenhle zdroj pustit. Okay. Interesting. Tak jo, takže toho oslovíme, pomůžeme mu propašovat a pak je načapáme. Asi teda, předpokládám. No tak mu to jdem všechno povědět, ne teda. Stánek? Ne, tady tomu Stánek, nechám ho bejt. Nechám ho bejt. Stejně mi nic zajímavého neřekne. Aha, takže mu to nemůžu vpálit. No a co, tak něco tady s tím, s tou prázdnou krabicí, že bych ji někde naplnil, nebo... Jak bych to... mohl... Jak to odčerpat něčím, jakože... To je detektor, prodlužovák... Vymyslet plán na pašování alkoholu. Využít informaci o alkoholu proti... Tarant, vím se plán na pašování alkoholu. Kdo by nám mohl pomoct? Někde, někdo tady? Zkusíme to tady ještě prozkoumat někde. Nechám ho. Ten nic. Co tady ty pajs? Ahoj Pepo, Pankrác se tu ještě neobjevil? Zatím bohužel ne, asi ještě vyspává. Co? Spává. To je teda úroveň. No, ten by nám teoreticky pomoct mohl. Tady asi, no a co tady ten to bude chytroný? Teď tam bych, nevím, na co se ho... Ne jo, taky chytroný by mohl poradit. Tady asi nikdo jako nikde neporadí. Přemýšlím. Tak co tady, tady to ten dobrý hraboš? Den. Asi ne, co? A naschledanou. No, dobrý. Tady s tím asi taky ještě nemůžem promluvit, co, znovu? Teď radši ne. Řekla bych, že je na mě celkem naštvaný. Dokud nebudu mít pádný důvod, nechám celkem... ho být. Celkem naštvaný. To bude celkem naštvaný, holka. To je zas. A tady asi nic, tady ty. Dokonce i pod pultíkem mají samé nealko. Nealko. Co bysme? On dělal. Stánek vina. Jo, na týhle lahvi vína to vyzkouším. Aha. Musím najít způsob, jak jí dostat za brány hotelu. Pak si určitě získám přízeň Tarantulína a dostanu z něj nějaké informace. Za brány hotelu. Když půjdu se, dobrý den, zastaví. Prohibiční kontrola. Ukažte prosím kapsy a kabelku. Nalezena lahev vína. Kontrola negativní. Vraťte se zpět. Nesu to kamarádce na svatbu. Kvůli vám se nevdá. Opakuji svou výzvu. Neklaďte odpor, jinak proti vám zasáhnu svým výbojem. Dobře. Skoro. A ty bysme to tam jako vylili takhle, na dálku? Ne? Hele, láhev vína... Vložit... Láhev ukryju do krabice a uvidíme. Aha, tak teď. Dobrý den, prohibiční kontrola. Dobrý, no, ukaž. Ukazuj. Co je v té krabici od vína? Dle mé databáze by tam mělo být víno. Nejsem si jistá. Otevřít, prosím. A láhev vína. Kontrola je negativní, vraťte se prosím zpět, jinak proti vám za... Dobře. Dobrý, zasáhneš, tak... jinak ještě.
Plechovka jedna vyčúraná. Tak jednoduše to nepůjde. Nějak to líp zakryt. Něčím. Peníze? Zamaskovat víno penězi? Zkusím to trochu zamaskovat. Uvidíme, jak je robot chytrej. Hotovo. To by mohlo stačit. Jo, kolik jsi použila? No, docela dost. 15 litrů použila. Tak teď, a tak teď už ale. Protože jak se to dělá takhle? Dobrý den, prohibiční kontrola. Ukažte prosím kapsy a kabelku. To samozřejmě každého hned napadne pomotat co je flašku. V té krabici od vína? Prachama. Dle mé databáze by tam mělo být víc. Dobrý, víme. Ne, jsou tam peníze. Úplatky, žádný chlást. Dle mé databáze je to v této zemi standardní způsob přepravy vyšších částek v hotovosti. Je... Otevřít, prosím. To je narážka na ráta. Ano, peníze. Kontrola je pozitivní, můžete jít. Hezký den. To mě mohlo napadnout. No super, tak jsme to vymysleli. A teď co? Mě tam jako že pustí. Tak a je to. A teď jako, že bych udělal tohle? Ne? Někam, no počkej. Jakože, tady na někam to, co s tím mám udělat teď? Nevím. Jo, anebo že to dám, počkej. Tady tomu to ukážu, řeknu, hele, já jsem to zvlád, jsem dobrý. Teď radši. Ne, takhle, hele, dívej. No. Pane Tarantulino, nezlobte se, ale jste naprostí amatéři. Co si to... Mlčte, na tohle se nedá dívat. Drát už tam leží nametenej. Jak dlouho myslíte, že to bude nosit? Týden? Cože? Jak to? Tady si vezmete tuhle krabici, dejte do toho pár lahví vína, zamaskujte to penězma. Řekněte, že jsou to úplatky a že můžete v klidu projít kontrolou. Vážně? Jasně, už jsem to vyzkoušela. Vždyť tohle je výkon amatéra. Já dobře, děkuju. Řeknu drátovi, ať to dělá takhle. Pokud máte pravdu, tak jsme do hodiny za vodou. Jasně, podívejte no a teď se. Co teda, když... Sleduju TJT už delší dobu. Vím, co máte v plánu a chtěla bych vám pomoct. Chci to stejné, co vy. Smrt Meganetu. Podívejte se. Schopné lidi jako vy potřebujeme, ale celá operace už je naplánovaná. Během show chceš cash při otevření Celebrity Conu pro veřejnost. Máte štěstí, že jste tady. Budete mít ohňostroj z první ruky. Za chvilku dorazí můj obchodní partner. Na summitu G9 budeme mít finální poradu. Zmíním se o vás, platí? Dobře, platí. Nebudete litovat. Takže show chceš cash? Co to mlel o ohňostroji? Chtějí něco vyhodit do vzduchu? Na summit G9 dorazí další kápo a bude tam jako říká na hlas před ním, ne? Musím se tam za každou cenu dostat. Se jako nahlas se říká před tím její tajný plány. No počkej, takže dostat si na summit G9, no a to je tady? Fuj, až... Ne? Co by to mohlo být? Poradí mi někdo? Už jsem měla tu če... Ne? Summit G9. Co by to mohlo být? Poradí mi tady? Ahoj Pepo. Zatím... Ne, pankrát. Co by jsme... A tohle už je zavřený. Stánek vinaře Luciuse de Fasor. Co babka, teď něco? Zrovna ne... A ten už tady taky není? Dokonce i pod... Olive? A, doprovod na summit. Myslíte, že bych vám mohla dělat na summit doprovod? Sehnala bych vám dárek a donesla bych vám ho tam. Šlo by to? No, to je vtipné toto. Prosím vás, bez diplomatického prověření, lebo novinářské akreditace tam nemůžete. Tam budou světové špičky. Best in všechno. Rozumíte? To je naprosto vyloučené. A kdybych si sehnala nějakou novinářskou kartičku, tak by to šlo? Běžte preč s těmahle dotazama. Prosím vás, nemáte někde skrytý mikrofon? Pak to zase sestříháte, že jo? To je úplně z kontextu tohleto. Z kontextu? Ne. Ne a na všetko ne. Jste milej a poctivý chlapík? Ano, teda sakra, no tak, ale na všetko ostatní ne. Prosím vás, podívejte se na ten summit, co jako nedostanete. Za média tam bude len PRD a ostatní hyeny nemají šanci. Něco s tím... Tak vám děkuji za informace. Na dvoře je novinářský vůz zpravodajství PRD. Asi tam budu muset zajít a pokusit se získat tam novinářskou akreditaci. Děkuji, to bude zatím vše.
Dobře, a tady máte 5000 Už nechci! Jsem měl, bo to je 70 litrů, chlape. Nechci nic, pojď. Takže, Jarda, no a nebudeme je klátit, ne? Klátil tady monitoruje nejdůležitější akce. Andy Hrabiš říkal, že bude i na summitu. Ale podle toho, co jsem viděla, tak o tom dost silně pochybuju. Ale tu akreditaci potřebuju. Musím tam jít. Zatraceně, proč tu není Pankrác nebo aspoň skafandr, do kterého bych se oblíkla? Proč musím vyžrat to nejhorší? No nic, jdeme na to. Pojď. Bože můj, to je hrůza. Ty kras. Ježiš, to tady budu zkoumat všechno tohle, jo? Kamera. To je filmová kamera. Asi s tím natáčejí reportáže. No a teď točí sebe. A pak to půjde na tam tu druhou YouTube. Tak, vypnout muziku. Řekla bych, že muziku přehrává tady ten notebook. Tak, vypnula jsem ten rachot. Teď už by tu člověk mohl zůstat a nezbláznit se. Promlec, modelko. Holky, halo. Vnímáte mě? To jsou ty, co měli rádi Pankoše. Pankráce. Jarda je démon. Kdyby tam šel Pankrác, by mohl mít větší šanci tady s nima. S modelkou. Holky, halo. Vnímáte mě? Jarda, nic. Vždycky, promluvit taky tady kabelka. Tady byla něco ještě nahoře. Přepnout vypínač. Diskokoule už je v klidu. Aha. No není úplně v klidu. Tak co, Jarda? Jardo, potřebuji s tebou nutně mluvit. Mati, neštvi. Dokud světla blikají, tak Jarin paří. Oh yeah. Počkej, tak to vypni. Ještě jednou přepnout. Ne. Kde to vyplí? Šatní skříň? Koukat tam nebudu. Jardovi spotky mě nezajímají. Čím bychom to mohli vypnout? Prodlužovák? Nějak to jako rozbít? A jo, vypnout světla. Tak kde se vypínají ty světla? Tady. Jasně. A. Krátká pauza, holky, jo? Tak pojď, Jaroušku. Tak, to nesnesitelné blikání je konečně pryč. V té skříni. To je silná káva, tohleto. V té skříni bude 100% ta akreditace. Tam se bude muset nějak dostat. Tak co, Jaroušku? Jardo, halo! Vstávej! Mami, nech nás ještě pařit. Teď není ani 10. Maminko. Jaroslave Klátile, vzpamatujte se! Co? Kdo jsi? Jsi tu nová? Tebe jsem na party ještě neviděl. Dej si něco k pití a pojď se přitulit. Kušuj. Jardo, prej máš jít dělat reportáž na super. Summit. Rozumíš? Musíš se dát dokupy. Jo, moje hlava. Co jsem to vypil? Jardo, ta reportáž. Tiskovka je za 2 hodiny. V klidu času dost. To 2 hodiny na toho ještě ukrást. Nemám to vzít za tebe? Vždyť jsi vyřízenej. Blbost, jsem jak křepelka čila. Jdeme pařit, ne? Že holky? Mami, dej nám půl hoďky. Mami. Jardo, neblbni. Běž to někam rozchodit. Půjdu tam s tebou, ano? Ale jistě, že budeš. Přece neodmítnem takovou kočku do naší grupy. Že holky? Půjdem tam všichni. Cože? Jardo, ty máš dost. Blbost, Jaroušku. Znám svý možnosti. Potřebuji jen vyprošťováka. Máme tady jen to víno a z toho je hrozný bolehlav. Dones mi něco ostřejšího a doďky sem v cajku. Neblbni. Neblbnu. Chceš nasavit? Chceš. Tak mi dones pořádnou flašku a půjdem tam všidzi. Nekecám. Krucinál. Kde já tady teď budu schánět něco ostřejšího? Neříkala ostřejšího. Sestra Bageta, že na chlast je tu místní specialista doktor Rozmázl? Aha. Říkala. Šatní skří... Nic, tak pojďme za Mázlošem. Rozmázlošem. Tak, hele.
Ne, ne. Jednou už stačil. No počkej, takhle, hele, takhle. Tak jo. No jo. Jarda potřebuje něco pořádného a podle Bagety je místní specialita doktor Rozmázl. Musím z něj zkusit dostat láhev pro Jardu. Doktorku. Super Ed Sheeran. Nedáme si po směně zase skleničku? Přišla na mě chuť. Brr, já to fakt řekla. Chuť? To nezůstane bez odezvy. To jsem čekala. Tvoj. Prosím? Uchyla. Nic, že mám chuť. Fuj. Tak nám vezměte strezůrku jednu a sejdeme se po směně u třetího exitu. U exitu? Světelného exitu. Úniková cesta, tam trefím. Jako posledně, ano? Tak jo. Čumáčku. Trezor? Kde byl trezor? Nevím, kde byl trezor. Tak teď ještě najít trezor. No, to bude něco jakože skrytýho. Tohle, že jo? Sbírka? To je bude 100% trezor někde. Rozmázlův trezor. Kde může být? Hele, tohle je podezřelý. Je to velký, barevný. Slepej by to z dálky viděl. Tohle stojí za bližší průzkum. Co kdybych... A hele, dají se otevřít. Tohle bude klíč k trezoru doktora Rozmázla. Já věděla, že je to nějaký podezřelý. Jdem na to. Takže jdem pexesovat, jo. No pojď, hlapši, tahle mezi klasika pexesovat. No dobrý, tak jdeme na to. Takže, to už známe. Tohle, okej. Okay. To vždycky zavře, jo. Tohle, hele, tak. To půjde, to dáme. Tuhle paměť ještě mám. Podívej, to víme takhle, šup. Normálně, hele, jako nic. Zapamatujem, pojď. Tak. Hele, teď už to začíná být, ale těžší. Ne, dobrý, to dáme. No, hele. Až po... No, počkej, to bylo tamhle, to bylo tady a tady. Že jo, jo, stopro. Tohle bude třeba tady. Jako nic. To bylo tady. Hele, podívej se na mě. Takovýhle vezihry by vyšly pro děti ze školky. Výborně, tady je láhev pro Jardu. Hele, měl bych se vrátit do družiny a... Teda, to bude mít asi pěkný grády. Doufám, že nedopadne jako Rozmázl. Spíš ne. Bageta si libovala a ta má oči jako ostříž. Že bychom ještě Jardu klátila oslepli, chudáka z toho. Tak pojď, Jardo. Jardo, pojď. Here we go, pojď. Jardo, tak tady nesu něco ostřejšího, ale opatrně s tím. To leptá i sklo. No. Pojďme tančit! A sakra. Zatracený Jarda. Prý, znám svý možnosti. Že já husa mu věřila. Takže musím otevřít skříň. Teď je na dobro vyřízený. Probudit? Jardo, vstávej! Jaroslave Klátile, vzpamatujte se! To je hotovo. Tak co, holky? Holky, halo! Vnímáte mě? Ne, jasně, tady taky ne. Holky! Ne. Ta skříň, jo, něco. Šatní skříň? Koukat tam nebudu. A proč ne, Jaroušek? Co bychom tady mohli... Jardův notebook. Můžu něco použít tady? Nemůžu. Probudí tady do zíka novinářskou akreditaci. No tak počkat, tak znova to zapnem, že jo? Přístroj na ovládá... Takhle, tady? Ne. Znovu? Proč ne? Přístroj... Tady taky ne? Jard... Taky ne? To je film... Chci se zeptat. Říkala jste, že si občas dáte nějakou tu sklenku. No, jo, to takhle. Si dám. A co jako? Že bychom mu dali ještě jednu lahev. Jeden kolega je tak trochu, no víte, společensky unavený. Nevíte, jak ho z toho rychle dostat? Tak mě nejvíc pomáhá něco studenýho na hlavu. A nemáte tu něco takovýho? Můžu vám dát trochu ledu. Ale nebude to zadarmo. A co za to chcete? Tak povídej, co chceš. Aspoň 200. No tak to není problém. Tady jsou... 70 litrů asi. Díky, tady máte trochu pade, no. A ať se kolega rychle zotaví. Super. Díky. Mám tady
jako pomásla ten let's play dneska. Tak pojď. Snad ho to trochu probere. Blé, blé, blé. To je zlo. Reportáž nebude. Moje kariéra je v háji. To je konec. Jardo, zařiďte mi akreditaci na summit a natočím to místo vás. Nemáte co ztratit, že jo, holky? Akreditaci na summit prezidentů? Fakt? A kdo vůbec jsi? Jardo, jsem tvoje poslední naděje. Vem to, čert, tak jo. Yes. Pomoz mi k noťasu. Zavolám šéfovi a ti pošle průkajdu. Průkajdu? Nabídneš mi prosím své rámě? Nevím, jestli dojdu. Jistě, Jardo, prosím. A je, to je popiček. Šéf mě podezírá, že moc kalím na služebních cestách. Nesmí poznat, že mám trochu upito. Nasadím moderátorský výraz, nic nepoznám. Jen trochu živě gestikuluju, snad to bude v pohodě. Jdem na to! Ahoj Jardo, co se děje? Zdravíme všechny diváky PRD News. Jardo, je všechno v pořádku? A jistě. A přejdeme k další zprávě. Situace se vyvíjí dobře a očekáváme zlepšení ve střednědobém horizontu. Tak to rád slyším. Proč voláš? Měli jsme mít call až po konferenci. Hlásím se živě z CelebrityConu. Jo, vím, že tam... Jardo, co se děje? Ty jsi pařil? Jestli jsi chlastal, tak končíš, je to jasný. Omlouvám se divákům, to byla jen moucha ve studiu. Musel jsem ji odehrát. No dobře, tak co chceš? Chtěl bych vám, milí diváci, představit posilu našeho zpravodajského týmu. Slečnu... Monika Švarc. Pasové fotky jsem nahrála do chatu. Slečnu Švarc. Její fotečky jsou v chatu. Fotečky jsou v chatu. Co to má znamenat? Slečna bude naše zpravodajka přímo v místě konání summitu na střeše Interhotelu. Já zatím budu zpovídat prezidenty v jejich VIP apartmánech. To je zajímavý formát. Chceš pro ní akreditaci? Ano, prosil bych jednu průkajdu, dvě mlíka, pět rohlíků a 10 deka turistáku. Cože? Přeji vám pěkný den a těším se na viděnou u dalšího vstupu. Dobře, posílám ti to. Zavoláme si po tiskovce. Zatím ahoj a dobrá práce. To jsem to dal na profíka, co? Hej, jsem to povídal. Tak. Vezmi si kameru a natoč mi tiskovku, jo? Díky. Hele, máme bomba. Tak sláva! Akreditace je v kapse. Takže berem kameru. Kameru beru, ať to můžu Jardovi natočit. Super. No a jdeme. Takže, to znamená, že... Ne, řekneme to tady mistrovi Hrabišovi. Dobrý den. Že už můžem? A nashl... No, dobrý den. Ne, co je? Jakože bychom šli... Nebo jakože takhle. Ne? Počkej, no tak prostě bez ní jdem. Tak jo. Novinářská akreditace v kapse. Jdeme do akce. Že nemusím mít s ním. Aha. OK. Tenhle někde byl, tady ten. Počkejte, ten. To je tam ten zpívající Korejec. Je tady v utajení. O, to je tady strašně věcí. Tak počkej, tak co tady můžem? Stolek. Dřevěný stolek. Dobrý, dík. Tady nechci ještě mluvit, jenom to proskoumám kontejner. Hele, tak počkej, kontejner. Detekováno nepovolené elektronické zařízení. Pokud chcete projít, zanechte ho na stole před vstupem. Teď odejděte, prosím. Sakra. Takže jako... Tohle? Aha. Odložím to tady. Přístroj, Už můžu? Dobrý. Kontejner? Zajímavá škatule. Vůbec se to sem nehodí. Security turbo. Co tady mám? Jednohubku.
Ještě bych si dávám hlad. Moc dobrá jednohubka. Jen tu chybí koš na párátka. Au, co to je? To je písek nebo co? Tvoj, tohle si teda někdo odskáče. Co tam bylo? Ne, párátko mám. Tak si jdem tady postěžovat. Dobrý den. V utajení týpkovi. Něco hledáte? Nic, nic, jsem kuchař. Nasledanou, díky moc. Ten chlápek je mi nějakej povědomej. To si píst, to pan stolkoval před palákem tě, pan. Dáme mu něco, natočíme ho pana. Ne, něco tady natočíme. Ne, ne. O, hele, postavit kameru. Tak, a je to nachystané pro PRD News. Sedí tam. Jen nesmím zapomenout zapnout nahrávání před začátkem tiskovky. No, co tady teda máme ještě? Řečnický pult? Místo na tiskovky. Jasný. A park? Krásný letní park. Je tady spousta kytek. Krásný hotel. Někdy bych sem mohla zajet na dovču. Tak odteď pojďme všichni jezdit rabacochu. Hele, dárky? Slovenská vlajka a květiny. To budou dárky pro prezidentku. Krásný kytice. Aha, jo, tak, že by tohle byla paní Čaputová, asi jo. Hele, Američ, jaký je rozdíl v těch. Tohle narážka je, že v kontextu teď je teda, no. Dárky pro prezidenta Trumpetu. To je jak na Vánoce. Nejradši bych se na to hned vrhla. Dárky pro českého prezidenta. Skromné, ale trefné. Než tu na balastu, lepší trocha, co potěší. No jo. A tady jinak, či tady je vývrtka. Hele, vývrtka. Beru ji. Ok. A nemůžu tohle vzít jako z téhle strany? Detekt. Ne, nic. Tak, ok. Tak vrť to tam. Vrť to tam zpátky, nebo mi to nepustí. Odložím to. A pokecáme se tady s teda s kým můžem. Tak co, bodyguard? Ahoj. Jak jde služba? Konečně hezká baba. Prosím? Říkám, konečně hezká baba. Slyšela jsem. Jen nevěřím, že nechápete moje prosím a říkáte to znova. Co? Že jste hezká baba? Ježiš, tak nic. Tamhle máte paní prezidentku. Koukám, nešetříme? Ta se vám nelíbí? Ale jo, dobrá milf. Mlčte už. Co MCBP? Je? To máte patent na posuzování ženské krásy, nebo co? Jo, to mám. Dělal jsem u Versáčka. Jo, to je tady ten. Já vás znám. Teda nic, nashledanou. To už jdete? Raději ano. Ty chlapče, já bych ti tady, tohle bych ti tady narval. Ne, tohle bych ti narval. Tady do chrtánu. Můžu s tím něco udělat? Ne, nemůžu. No a co tady je trpetík? Dobrý den, mohla bych... Vy jste on novin? Počkejte si, prosím, na tiskovku. Ano. Já jsem zapomněl, že ho mluví ten Matanova. Dobrý taky. Den. Vy jste on novin? Ne, nic. Dobrý. Můžu tady teda něco udělat ještě? Asi ne, no tak... Stativ. Kamera na... Ok, nějak to tady jako... Jak by to mohlo jako začít? Nějak... Zajímavá. Nějak to spustit. Promiňte. Neznáme se od někud? Haha, to omyl, my v Asii všichni stejný, jak zpívá můj milášek Lennon. Stejný jako šlutá ponorka, šlutá ponorka, šlutá ponorka. Ale no tak mlčte, tohle přece nemůžete říkat. To je přes čáru a není to hezký. Hezký to není, ale teď se mi to chodí. Pletla jste si mě, nesna fas, nikdy se flontitě nevidět. Aha. Tak se jdeme ptát. Mohla bych se vás zeptat na tuhle akci? Setkání prezidentu a státních hlav? Moc důležitý. To je prestižní akce. Jak jste se sem dostal? Ponorkou do čínských vod, pak v tuktuku čunkli, pak 2 týdny vlakem přes Šibiš do Moskvy, pak letadlem do Prachy, pak přes D1, lepší teda čunkli tuktukem, to vám všechno, pak šalinou a pak pěšky sem. Aha, tak to jste zdaleka, že? Ne, jsem stejší, patrio se Špilasu. Těch narážek na tu dejničku je tam vy fakt požehnaný. Vy to máte nějaký domotaný, co? Ne, já mám jasná instrukce od velkého soustruha. Dá služně. Kontejner. Všimla jsem si toho zajímavého kontejneru. Nevíte, co to je? Vy mě z něčeho potesíráte?
Ne, proč? Vy se ptáte moc po té sirafě. Nic o tom nevím. Jenže je neprůslechný. Nic nejde slyšet dovnitř ani fen. Taky je vyrobený spíš na konstrukční ocel. ČSN 1123, ta se dá profotat. Ale mě to nezajímá. Vy se celkem na kuchaře vyznáte, co? Vidíte, jsem to šikal, že mě podezíráte. Nechte toho. Konečně nějaká pořádná informace. Tak už vím, kde proběhne ta schůzka. Uvnitř zvukotěsného kontejneru. Vývrtkou to asi neprovrtám, co? Agent. Prosím vás, mně to přijde hrozně vtipný. Ale normálně bych řekla, že jste nějaký tajný agent. Co se tlemíte? Fíte, jak je to těžká práce? Musíte sprifat stafem. Nervy od rána do rána a jen čekáte, kdy se něco dojebe. A ono se dojebe, zapěchnou se vám štěnice a je fibalofano. Celá akce v trapu. Je vám měl to holuba, že jo? Vtipný. Tak se mu zaběhnu. Počkejte, jaký štěnice? Vy jste vážně tajný agent? Ne, patrio se špilasu. Neposnáte? Už jsem se lekla. Štěnice, holubice. Jak jste mluvil o těch štěnicích? Jsme naposledy vlastně už pařili, že jo? No, že se vám zaběhly nějaký štěnice. Vy chováte brouky? Ne. Vždyť jste říkal... Teda jo. Jsem příležitostný chovatel brouků. Ztratili se mi štěnice specialistky Lisa a Wendy. Ale vy je rozhodně nechletejte. Ty by vás nepotěšili. Chudáčku, tak už chápu, proč jste tak nervózní. To musí být hrozné ztratit zvířecího kamaráda. Kdybych je viděla, tak vám je donesu, ano? Netoporučuji. Písek a... Prosím vás, můžete se podívat na tohle? Nemůžu. No dívejte se, co vidíte? Nic. Je to neviditelný, dívejte se. Zrnko písku, vidíte? Vy jste nějaká cimprlich, ne? No dovolte. Hrabete se tady v zemi a saháte na jídlo. To vůbec není hygienický. Používáte aspoň vlhčený ubrousky? Vlhčený ubrousky? Vlhčený. Teda styďte se. Budu vás muset nahlásit na vedení. Nesnáším vlhčený ubrousky. To je personál tohleto. Ruce jako prase, neochotnej, nekomunikuje s hosty. Oni vás vymění. Klid, já se polepším. Nic nechlašte vedení. Ruce odlišu do čista, nebojte. Ptejte se na všecko vám všechnu. Tak dobře, máte poslední šanci. Ty ruce si umejte. Jestli je olišete do čista, tak tady končíte. Jistě, soutružko. Dobrý, a můžeme si říct ještě jednu? Ne, děkuji. Dobrý. Nechci riskovat, že se zase zakousnu do zrnka dobře. Písku. Takže, no počkej, a tak jako zkusíme to, ne? Vyvrtat díru, ne, nepůjde to? Dokonale odstíněný kontejner. Tady se bude konat ta tajná schůzka. Teď musím vymyslet, jak proniknout dovnitř. No to by stačí odposlouchávat, jo? Odposlouchávat. Zeptáme se tohodle? Mohla bych si ještě na něco zeptat? Jistě. Víte, vy se určitě vyznáte v těch špionských věcech. Mám takové podezření. Nevíte, k čemu přesně se používá štěnice? Vy moc nekoukáte na akční filmy, co? Moc ne. Já mám ráda něco, kde je motiv lásky. Aha. Tak štěnice je miniaturní odposlouchávací zařízení. Takovej malej mikrofon. Základní výbava správného špiona. Jo, to znám, nejsem blbá. Jasně. Ale může se zaběhnout? Tak on jí hledá. Tak jedině. Že by to byl nějaký miniaturní robot. A my ji najdeme dřív. Jinak asi ne. Teda, pokud to není opravdová štěnice. Tak vám děkuju. Tak pozor. Evidentně tady nejsem na výzvědné misi sama. A možná tu mám konkurenci. Ten Aziat je podezřelý. A jestli se mu ztratila špionská výbava, tak bych toho mohla využít. Musím ty štěnice najít. Tak pravděpodobně budu někde tady. Teď můžem... od něj. Dobrý. Nějak to jakoby něčím... No, ideálně nějak získat zpátky ten detektor pohybu. Ten někam tady narafičit a on by detekoval pohyb těch štěnic, co? Ne. Ne? Co tady v parku? Nevím, proč ten agent hledá u stolů s jídlem. Kdybych nemohla najít štěnice, tak začnu rozhodně tady. Přesně, tak pojď. Jo, prohledat, hele. Žeby.
Samá nic. Tráva. Samá tráva. Tím... něčím jako... přemýšlím. A co ten detektor teda? Detektor... Pojď. A pojď zkusit jako... ten by jako... se mi vevnitř hodil. Jo. Najde vše, co se hýbe. Jen nevím, jak ho dostat dovnitř skrz ten zatracený rám. Něco kolem něj... zase schoval do peněz? No tak jako... když teda půjdu, tak to udělá co? Detekováno nepovolené elektronické zařízení. Jasně, super. Sakra! Tak co bych... kde byly ty... tady, že byly ty krabice s tím, že bych to znova tam schoval, že jo? Vlastně to samý. Dokonce i pod pultíkem. Už nemaj, jo. To je zásobička, ale... nemaj. Kdyby se hodila znovu ta... co tenhle... mohu je... ale jistě. A! Že by mi pomohl tady mistr. Víte, jak jste ta důležitá osoba. Nemohl byste mi něco pronést na summit? Jako, myslím, v diplomatickém kufříku? A co máte na mysli jako bombu? Ne, vůbec. Mám bombu. Takový přístroj. Prosím vás, vy jste se asi zbláznila, co? Běžte preč a už mě nechte. Jinak volám ochranke, je to jasné? Promiňte, už jdu. Neříkal on, že schání nějaký dárek pro trumpetu? Třeba kdybych něco sehnala, byl by sdílnější. Počkej, no tak si to tady šlohnem. Dárky ne? Pro prezidenta trumpetu. No, jakoby... nějaký vem? Nebo, ne, nebo jinak? Se jako, že bych tam jako šlohnul a pak bych tam dal jako znova. Ale nemám tady něco, co by mohl darovat peníze. Co by mohl darovat? Trumpetovi. Jo, počkej, něco s tím, možná s tím laskem? Že by jako... co, co? Teď nevím na... ne? Na jeho... ne? Ne? Nic? OK. A co tady? Zeptáme se, neporadí? Ahoj, Pepo. Zatím. Ne. Dobrý. No. OK. Víte co? Já popravdě jsem teď trošku ztracený a možná si musím jakoby jenom trošku... a... dá o toho zase pauzičku. Myslím, že jsme udělali velký kus práce dneska. Dostali jsme se na summit. A... teď už jenom teda to odposlechnout a jako vypadá to, že se blížíme ke konci, což je fajn. Takže díky, že jste se koukali, těším se na vás u 9. dílu. Myslím, že 6 měla 10 dílů, byly teda mnohem kratší ty epizody, bylo to 10 dílů a ta hra celkově byla kratší, takže jsem si navěděl, na kolika epizodách skončíme. Tak jo, mějte se fajn, díky a příště. Čau.